Hezký dobrý večer. Já vás tady srdečně vítám jménem organizace Logos Česká republika a také jménem festivalu Prague Pride. Dnes se tady scházíme zvláštní příležitosti vzácné návštěvě, kterou je sestra Janine Gremick ze Spojených států. Sestra Janine je... Sestra Janine je ze řeholního řádu loretánských sester a už od 70. let 20. století se zabývá prací s příslušníky a příslušnicemi LGBT menšiny ve Spojených státech. Je spoluzakladatelkou organizace New Ways Ministry, která si přímo klade za cíl vytvořit prostor pro katolicky věřící LGBT lidi. A tématem, kterému se tady dnes budeme věnovat, je šikana v církvi a mimo ní, mimo jiné právě z pohledu, z možných pohledů, z možných katolických perspektiv. Jenom už úplně krátce byste měli představu, jak to bude probíhat. Nejprve sestra Janine pronese svoji řeč na toto téma, a potom se otevře prostor pro vás. Tady jsou papírky a propisky, kdo chce, tak může napsat dotaz a nechat ho tam ležet, ty dotazy já potom budu číst a potom samozřejmě také tady budou k dispozici, budu tady chodit se dvěma mikrofony a kdo bude chtít položit otázku, tak na to bude prostor. Přibližně v 8 hodin tohle skončí a následovat bude modlitba. Samozřejmě, kdo se nebude chtít zúčastnit modlitby, může odejít, anebo tady může zůstat a nemodlit se. Samozřejmě, to už potom bude na vás. Takže mě teď už je velkou ctí, potěšením a radostí a sám se na to velmi těším. Předávám slovo sestře Janine Gremick. Well, I am honored, very honored to be here with you tonight, to be invited to come by the members of Logos to share in your Pride celebrations. Ten, kdo nyní cítí tento okamžik jako poctu, jsem já. Je mi opravdu ctí, že jsem s vámi dnes večer, že jsem byla pozvána členy sdružení Logos, abych se zúčastnila spolu s nimi vaší akce LGBTQ Pride. I apologize that I do not speak Czech and I did bring some English version of the newsletter from New Ways Ministry that I left outside and it has some stories about pride in the US, but it's in English. Zároveň se omlouvám, že nemluvím česky a současně chci říci, že jsem přinesla v angličtině časopis naší organizace New Ways Ministry, pár výtisků zde nechám, protože tam najdete články a obrázky z toho, jak se tato událost LGBT Pride slaví v jiných městech. And I'm happy to say that now in the US we have about 200 Catholic parishes that are welcoming for LGBTQ people and that just recently in the last couple years some of these parishes have marched in the pride parades using their parish banners. A jsem skutečně ráda, že v posledních letech se u nás tato akce šíří dokonce i na úrovni katolických farností. V současné době je v USA zhruba 200 katolických farností, které vítají lidi z komunity LGBT a některé z nich se již účastní akcí Pride s vlastními bannery. But I want to talk with you about the theme of your Pride celebrations, which is bullying. Mostly from the U.S. perspective, and how the church leaders in the U.S. are dealing with bullying, and then, more importantly, how or what hope Pope Francis brings to us about this terrible thing. Ale nyní už bych se věnovala tématu vašeho letošního Pride, a sice otázce šikany.
Samozřejmě pojednám to téma především z americké perspektivy a promluvím o tom, jak s touto strašnou věcí, která se jmenuje šikana, si jednají, jak s ní nakládají, představitelé církve a co především může nabídnout František papež František, promiňte. About 5 years ago, there was a rash of suicides in the U.S. of young people because they had been bullied because of their sexual orientation or gender identity. Zhruba před 5 lety jsme v USA zažili přímo epidemii sebevrážd mladých lidí, kteří sáhli k tomuto krajnímu kroku, protože byli obětí šikany právě pro svou sexuální orientaci. A first year university student killed himself by jumping off a bridge in New York after his roommate broadcast online a video that showed him in a sexual situation. His death was one in a long series of suicides by young teenagers who were stressed because of being bullied. Například student prvního ročníku univerzity se zabil skokem z mostu v New York City poté, co jeho spolubydlící z pokoje zveřejnil online videomateriál, na kterém byl dotyčný zachycen v sexuální situaci s jiným studentem. Tato smrt předznamenala dlouhou řadu podobných sebevražd, v nichž mladiství si sáhli na život právě proto, že byli předmětem šikany. Another student who was only 13 years old hanged himself outside his home after being taunted by his classmates because he was gay. He died after 9 days in a coma. Jiný student, kterému bylo pouhých 13 let, se zabil přímo před svým bydlištěm, pověsil se, a to proto, že ho spolužáci označili za geje. Zemřel po 9denním komatu. And around the same time, at least 4 younger teens killed themselves after they were the targets of bullying. Now, these and others made the news, but how many thousands of these kinds of suicides don't make the news, and probably you know of many that have occurred here. Zhruba ve stejné době přinejmenším 4 další mladí dospívající se zabili, protože byli také cílem antihomosexuální šikany. A to jsou tedy případy, které rozvířily média a hodně se o nich psalo a povídalo, ale kolik tisíc dalších takových případů se do médií vůbec nedostalo. A jistě znáte podobné případy i vy. Because so many of these suicides because of bullying happened in this period of time, there was much media attention that was brought to this issue. And a group of interfaith religious leaders spoke out against bullying against LGBTQ people. Now, where were my own Catholic religious leaders? Těch případů sebevražd se za krátkou dobu, v té poslední době tedy, nashromáždilo tolik, že opravdu média se na otázku šikany namířené proti lidem z komunity LGBT zaměřila. A také se sešla skupina mezináboženských církevních představitelů, kteří se vyslovili proti šikaně lidí s touto sexuální orientací. Ale já se musím ptát, kde byli moji představitelé mé církve, to jest katolické církve. I was asked just before this evening's presentation in an interview how I felt when, for example, the Archbishop here canceled us out of the speaking in a Catholic church. I felt terribly embarrassed for my church. And I was also embarrassed because in this tragedy of the bullying
and the suicides of these young people in the United States, not one Catholic bishop spoke out against bullying. Než nastal tento večer, dostala jsem několik otázek, jaký mám pocit z toho, že místní arcibiskup zakázal mou prezentaci, mou přednášku, aby se konala v katolickém kostele. Odpověděla jsem takto. Cítila jsem se hluboce v rozpacích. A v rozpacích se cítím i proto, že právě představitelé mé, to jest katolické církve, se nijak otázce šikany k tématu tohoto večera nevyjadřují. Ani jeden z katolických biskupů se nevyjádřil proti šikaně lidí LGBT. At their annual meeting, the US Catholic bishops had an opportunity to speak out against bullying because it was in the news at that time, but they were silent. Instead, they chose to make statements about defending marriage between a man and a woman, which was seen as an affront to LGBT people. Na svém výročním setkání měli severoameričtí biskupové, katoličtí biskupové velmi vhodnou příležitost, aby se vyjádřili proti šikaně lidí s touto sexuální orientací, právě proto, že ty případy byly v té době propírány v médiích. Přesto to neudělali a namísto toho vydali prohlášení, v němž silně zdůraznili podporu klasického manželství, to jest mezi jedním mužem a jednou ženou. A toto vyjádření je třeba chápat jako jasnou opozici právě proti zmíněné sexuální orientaci LGBT. Many Catholics believed that the bishops were fueling this attack on LGBT people by being silent about bullying and instead talking about marriage. For example, the National Coalition of American Nuns, and I'm on the board of directors of the National Coalition of American Nuns, compared our bishops to blind guides because they failed to see what Catholics in the pew see. Mnozí katolíci ve Spojených státech se domnívají, že to byl skutečně útok na geje a homosexuální a lesbické páry. A mnoho z amerických katolíků vyjádřilo názor, že biskupové vlastně přilévají oleje do ohně těm šikanózním útokům a přispívají ke všemu tomu, co se děje, včetně sebevražd. Například Národní koalice amerických řeholnic porovnala americké biskupy k slepým průvodcům, protože nevidí to, co vidí ostatní katolíci. Ty řeholnice cítily jasně, že biskupové byli tiší, nemluvili o těch sexuálních otázkách právě proto, že jejich vlastní kredibilita byla v té době rekordně nízká. The nuns and Catholics in the pew felt that the bishops should be silent about sexual issues because their credibility on sexual issues was very low. They should fulfill their pastoral responsibilities by preaching a message of concern and love about LGBT people and stop the criticism by preaching marriage and stop the criticism of marriage equality. A jak jsem řekla, my řeholnice jsme se domnívali, jsme jasně cítili, že biskupové dokonce musí mlčet právě proto, že jejich důvěryhodnost v sexuálních záležitostech je v současné době tak mimořádně nízká. Biskupové by měli plnit své pastorační povinnosti tím, že budou kázat poselství zájmu o lidi z komunity LGBTQ. Měli by zastavit veškerou kritiku, tím pádem se postavit proti šikaně. Měli by přestat vyjadřovat se kriticky o rovných právech na manželství.
The following year, the bishops had an opportunity again at their annual meeting to make a statement. Once again, they failed to make the statement despite the fact that they had a petition from over 17,000 people had signed a petition asking for their moral leadership on this topic of bullying. Další rok při stejném výročním zasedání měli američtí biskupové další příležitost, aby odsoudili šikanu, ale opět se k této věci nevyjádřili. A to i přes skutečnost, že jim byla adresována petice, kterou podepsalo 1700 lidí, 1700 katolíků. V petici žádali o morální vedení v otázce šikany. Unfortunately, our Catholic bishops in the U.S., most of them, not all, but most of them, speak of themselves as victims instead of seeing the real victims, but they think and they say, they proclaim that their religious liberty is being denied because there are laws now being passed in the U.S. against discrimination, LGBT discrimination, and for marriage equality. So they think that their religious freedom is being denied, when in reality, their religious freedom isn't being denied, but they are denying the religious freedom of other people who disagree with them. Američtí biskupové i nadále prohlašují, že jsou sami obětí. Místo aby mluvili o skutečných obětech, cítí se sami jako oběti. Tvrdí, že je jim upírána náboženská svoboda, protože nejenom, že roste sociální a právní přijímání rovných manželských práv pro homosexuální páry, ale vlastně jsou přijímány zákony právě nyní ve Spojených státech, jsou přijímány zákony, které vlastně zakazují jakoukoliv diskriminaci homosexuálních párů. A tak mohu říci, že ve skutečnosti je to tak, že náboženská svoboda našich biskupů rozhodně není jim odpírána. Jsou to právě oni, kdo se staví proti náboženské svobodě a občanským právům jiných lidí, těch, kteří s nimi nesouhlasí. I mentioned earlier that I felt disappointed and embarrassed by what the archbishop did here in Prague by not allowing us in the church. And it's the same, that's the same way I feel about most of our U.S. bishops. And I feel that disappointment and that embarrassment because I am a lifelong Catholic and I love my faith, I love my church, and I want my church really to look good. I want my church to practice what Jesus calls us to, which is love and mercy and compassion and not hate and bullying. Již jsem se zmínila o tom zklamání a o těch rozpacích, do nichž mě uvedl odmítnutí místního arcibiskupa, aby se naše setkání konalo v kostele. Úplně stejné pocity, to znamená zklamání a rozpaky cítím i ve vztahu k americkým biskupům, protože já jsem celoživotní katolička. Miluji svou církev a přála bych si, aby ta církev se chovala dobře, aby působila dobře a aby skutečně dělala v praxi to, co hlásal Ježíš, to znamená praktikovala lásku, slitování a soucítění a nikoli nenávist a šikanu. I'd like to make now say a few words about more about bullying in general and bullying outside of the US experience. Nyní bych řekla pár slov obecně o šikaně a o zkušenostech, které s ní jsou. I spoke about the suicides of young people, but bullying is not only directed at young people, but against not so young people. Bullying can be verbal, physical, or even legal. And the abuse and intimidation done by organizations
and governments that try to dominate classes of people that they wish to suppress, that's also bullying. And we saw that, for example, when the Nazis began their persecution of the Jews in Germany in the 19th century, began with that bullying of the Jews. Šikana. Už jsem mluvila o těch sebevraždách, jejichž byly výsledkem šikany a jimž podlehli mladí lidé, tedy těm sebevraždám. Ale šikana není namířena primárně jenom proti mladým lidem. Týká se i těch, kteří již tak mladí nejsou. Přičemž může být slovní, může být tělesná, může být dokonce právní. Zneužívání a zastrašování, které praktikují organizace a vlády s cílem dominovat třídy lidí, které chtějí potlačit, je také formou šikany. Zažili jsme to ve 30. letech 20. století, když nacisté začali své pronásledování Židů. Today we see this institutional kind of bullying in countries that suppress people's rights and their freedoms because of their sexual orientation or gender identity, but also because of class or race or religion. This kind of suppression of people's rights is an institutional form of bullying. Dnes zažíváme institucionální šikanu v zemích, které potlačují lidská práva a svobody na základě sexuální orientace či pohlavní identity, ale také na základě společenského zařazení, to znamená třídy, rasy, náboženství. Toto je tedy šikana, kterou provozují instituce s cílem potlačovat práva a svobody určité vyhraněné skupiny lidí, institucionální šikana. Approximately 80 countries today, and they're mostly in Africa and the Middle East, have criminal laws against sexual activity by LGBT people. And 8 of those countries impose or can impose the death penalty. Přibližně 80 zemí, z nichž většina se nachází v Africe a na Středním východě, používá trestně právní zákony vůči sexuální aktivitě lidí komunity LGBT. 8 z těch zemí má uzákoněn trest smrti. A couple months ago, a Catholic priest from Uganda called for a worldwide refugee program for LGBT people who fled their home country because of discrimination and violence toward them because of their sexual orientation or gender identity. Před několika měsíci jeden katolický kněz z Ugandy vyzval k vytvoření celosvětového programu útulků pro lidi komunity LGBTQ, kteří jsou nuceni uprchnout ze své rodné země právě pro svou sexuální orientaci či pohlavní identitu. The priest, whose name was Father Anthony Masala, witnessed hundreds of Ugandan people from his country fleeing across the border into Kenya. The people had been raped, evicted, beaten or lost their jobs because of their sexual orientation or gender identity, or they may not have been lesbian or gay themselves, but they supported LGBTQ people. Kněz, jehož jméno je otec Anthony Masala, byl svědkem toho, jak tisíce Ugandanů prchají přes státní hranici do Keni. Byli přitom znásilňováni, vystěhováváni, mláceni, anebo přicházeli o zaměstnání, buď kvůli vlastní sexuální orientaci, pohlavní identitě, anebo z pouhého důvodu, že komunitu LGBTQ podporovali. He called these exiles sexual refugees, and he recently met with United Nations officials to discuss ways to support them. Nazval tyto vyhnance sexuálními uprchlíky
A nedávno se setkal s představiteli Spojených národů za účelem uvažovat, debatovat o způsobech, jak těmto lidem nuceným k vyhnanstvím pomoci. So I am proud of him because he is one religious leader who is trying to address this problem. But we need more of our religious leaders to address the problem of personal and institutional and governmental bullying. So it's no wonder that LGBT people feel alienated from their churches or whatever religion they are. Já jsem na tohoto kněze hrdá. Je to tedy alespoň jeden náboženský představitel, který se věnuje této problematice, ale samozřejmě potřebovali bychom jich mnohem víc, abychom účinně čelili šikaně osobní, šikaně státní, šikaně institucionální. Není divu, že se lidé z komunity LGBTQ cítí odtrženi, osamoceni, odtrženi od své církve, ať je jakákoliv. So our religious leaders need to be speaking out. They can be speaking out in their sermons, their homilies at mass, or making public statements. And so I want to consider my prime religious leader, Pope Francis, and what hope that he offers to us for changing this societal problem of bullying. Naši náboženčtí představitelé skutečně se musí k tomu problému už postavit, musí ho zmiňovat ve svých kázáních, musí se k němu vracet během mší. Je třeba, aby vydávali veřejná prohlášení na tato témata. A teď mi dovolte, abych vlastně z té neradostné současné situace přešla k svému nejoblíbenějšímu náboženskému představiteli, a to jest papeži Františku, a konkrétně k otázce, co nám může v této souvislosti nabídnout. Well, we know Pope Francis has taken the world by storm. He's kind of like a rock star. And many LGBTQ people and family members have experienced a lot of hope because of his being Pope. And since his famous words, you know, who am I to judge, those words give many, many people hope. And so I want to look at what kind of hope that can be. Papež František byl určitě pro svět úžasným překvapením. Jeho obliba je srovnatelná s oblibou rockových hvězd. A to je právě to, co v lidech komunity LGBTQ a v jejich rodinných příslušnících vyvolává velkou vlnu naděje. Vlastně od těch jeho slavných slov, kdo jsem, abych mohl sloužit, kdo jsem, soudit, promiňte, kdo jsem já, abych mohl soudit. Vznikl tenhle velký příval nové naděje. A já se teď pokusím zamyslet nad tím, jakého druhu ta naděje může být. Within a few months after he was elected Pope, Kairos, which is an LGBT organization, Catholic organization that meets in Florence, wrote him a letter, and they told him that their bishops never acknowledge them, that they have written letters to their own bishops and they are treated as if they are invisible. Pope Francis sent them a handwritten reply, including his blessing. Afterwards, and this was like in a few months after he was elected, and it was after they received his reply that the Pope came out with his words on the plane from Brazil, you know, who am I to judge? So these, I've met with the people in Florence, and they would like to think, we don't know for sure, but they would like to think that their letter caused him to think some more and respond, who am I to judge?
pár měsíců poté, co byl zvolen, obdržel dopis od spolku Kairos, což je katolická skupina lidí s orientací LGBTQ, scházejí se ve Florencii, a tito lidé mu napsali dopis, v němž ho informovali o tom, že jejich vlastní biskupové je nikdy nepřijali. Že jim psali, tak jako nyní píší jemu, ale že jim nikdy nebylo odpovězeno a biskupové se k ním stavějí, jako by neexistovali. Papež František odpověděl tak, že této skupině poslal ručně psaný dopis, včetně požehnání. To se tedy stalo několik měsíců poté, co byl zvolen. A potom, co lidé ze sdružení Kairos dostali jeho odpověď, cestoval z Brazílie a právě v letadle pronesl ta slavná slova, kdo jsem já, abych mohl soudit. A to jim dává nyní naději, samozřejmě důkaz o tom nemají, ale dává jim to naději, že papež František o nich přemýšlí jinak než všichni dosavadní katoličtí představitelé. Several months after his famous words, a trans woman was murdered in Rome. Her body was found near the train station in a garbage heap, and she had been beaten and killed. Her family did not claim the body, but the funeral, the officials, the Catholic priests and bishops in Rome, thank God, with Pope Francis, had a funeral mass for her at the Gesù Church, which is the Jesuit church in Rome. It's called the Pope's Church, the Church of Francis. It's not called the Pope's Church, it's called the Church of Francis because it's a Jesuit church. And early this year, as some of you probably know because of the media, the Pope met with a trans man at the Vatican. He called him from Spain and met with him. O několik měsíců později, poté, co pronesl tato slavná slova, byla v Římě zavražděna jedna transsexuální žena. Byla zbita, její tělo bylo nalezeno v odpadcích na železničním nádraží. Její rodina si nevyžádala mrtvé tělo. Přesto mši za zemřelou uspořádali katoličtí kněží a papež v kostele svatého Gesui v Římě, kterému se nyní říká Františkův kostel. A v předchozích měsících tohoto roku se papež setkal s transsexuálním mužem ve Vatikáně, možná o tom případu víte, protože byl hodně v médiích, byl to člověk ze Španělska. And there are other signs that Pope Francis is reaching out to LGBT people. Again, the media reported that when the Pope visited Paraguay recently, he invited a gay advocate to be part of a formal meeting of civic leaders. The gay man was specifically invited. A jsou ještě další znamení, podle kterých se dá usuzovat, že skutečně tento papež podává ruku komunitě LGBTQ. Například během své nedávné cesty do Paraguaje papež pozval na formální setkání s představiteli občanské společnosti i katolického zastánce homosexuálních osob. And then I'd like to share a personal experience because in February of this year, I led a pilgrimage of 50 LGBT people and their families and friends to Rome, and we were going to the papal audience on Ash Wednesday. A dovolte, abych se s vámi podělila i o přímou, to znamená osobní zkušenost. V únoru tohoto roku jsem uspořádala pouť do Říma, byla jsem provázena 50 osobami z komunity LGBT, jejich rodinnými příslušníky a
přáteli a uspořádali, měli jsme setkání s papežem na popeleční středu. I wrote to Pope Francis and I told him that these 50 LGBT people and I were coming to see him. A než jsme se ocitli v Římě, napsala jsem papeži, informovala jsem ho o tom, že povedu takovouto 50členou skupinu a že vlastně míříme do Říma, abychom se s ním setkali. Well, I kept waiting for a phone call because he likes to call people up. Čekala jsem zazvonění telefonu, protože je známo, že papež rád lidem přímo telefonuje. Well, I didn't get a phone call, but I got a letter from the papal, the bishop who is the secretary or of the papal household, saying that I should pick up these tickets for the papal audience. Tak telefon nezazvonil, ale místo toho přišel dopis, byl to dopis poslaný biskupem, který dělá v papežově domácnosti a v jeho záležitostech sekretáře. A v tom dopise se psalo, že je třeba si vyzvednout lístky pro audienci. So when we got to St. Peter's Square, thousands of people were gathered in the square and the Swiss Guard ushered us up the steps right in front of St. Peter's where the Pope was going to be sitting, and I was as close to him as maybe over to that wall. A když jsme se ocitli na náměstí svatého Petra, tam byly tisíce lidí. A příslušníci švýcarské gardy nás vytáhli z toho davu a doprovodili nás, uvedli nás přímo k vyvýšenému prostranství, na němž seděl papež. A já osobně jsem byla tedy posazena na takovou vzdálenost, asi jako je támhle pán, možná trošičku dál od papeže, na stejné úrovni. So our group was ecstatic. We were all up close and personal. But we knew it wasn't just for us, it was a message of welcome for all LGBT people. My jsme samozřejmě se cítili nesmírně poctění a nadšení, ale bylo nám současně jasné, že to není jenom vřelé přivítání nás osobně, že to je opravdu signál, že to je zpráva, kterou papež vysílá do světa, že je otevřen komunitě LGBTQ. But some people are saying, well, this welcome is all good. It's pastoral approach of the Pope, but they want something more. Přesto však jsou lidé, kteří říkají, tohle nestačí. Je to příjemný signál, ale zároveň by se dal chápat jenom jako projev správného pastoračního chování. Chtěli bychom nějaké další projevy nebo důkazy, že se něco změnilo. They want not only the pastoral care of Pope Francis and the bishops and pastors of the church. They want to see a change in the church's teaching on sexual ethics, because they believe, as I do, that this traditional sexual theology is the root of homophobia and the cause of all this institutional discrimination and bullying against LGBT people. Říkají, nechceme jenom pastorační péči ze strany papeže, ze strany biskupů, ze strany dalších představitelů církve. Chceme skutečnou změnu, a sice změnu v učení církve o sexuální etice. Protože jsou přesvědčeni, a já to přesvědčení sdílím, že současná teologie, tak jak se staví k otázce sexuální etiky, tak stojí vlastně ukořené veškeré homofobie, je přímou příčinou šikany, která je vůči lidem s touto orientací praktikována. So I want to ask the question then, let us look at this question. Can we expect Pope Francis to change the church's teaching on sexual ethics? A tak si položme otázku, kterou nyní vyslovím.
Je papež František schopen, můžeme očekávat, že změní učení církve týkající se sexuální etiky? So I want to look at what Pope Francis has said about the church's teaching. And then maybe that'll give us some insight as to whether he'll change it. Když si tu otázku postavíme takto, tak máme-li se dobrat odpovědi, navrhuji, abychom se podívali na papežova slova pronesená v nedávné době, protože ta by nám měla dát určité vodítko, jak smýšlí. I will quote his own words, and most of the quotes are taken from this extensive interview that he gave with the editor of La Civiltà Cattolica, an Italian Jesuit journal. He gave it several months after his election. Budu citovat jeho slova a většina těch citátů pochází z rozsáhlého interview, které papež poskytl redaktorovi italských jezuitských novin jmenujících se La Civiltà Cattolica několik měsíců po své volbě. Okay, now these are his very words, so this is important. He said, even the dogma of the Christian religion must proceed from laws of cultural change. Cituji tedy, a jsou to jeho doslovné výroky. Dokonce i dogma křesťanského náboženství musí vycházet ze zákonů kulturní změny. Let us think, he said, of when slavery was accepted. Or the death penalty was accepted without any problem, but we grow in understanding of the truth. We don't believe in that now. Popřemýšlejme o tom, kdy bylo přijato otroctví, anebo kdy byl povolen trest smrti bez jakýchkoliv problémů. Nicméně my rosteme do chápání pravdy. There are ecclesiastical rules and precepts, he said, that were once effective, but now they have lost their value and meaning. Jsou náboženská pravidla a poučky, které kdysi byly účinné, nyní však již ztratily svou hodnotu nebo význam. The view of the church's teaching as a monolith to defend without nuance or different understandings is wrong. Názor, že učení církve je jakýsi monolit, který je třeba bránit bez rozlišování a bez různých způsobů chápání, je chybný. After all, in every age of history, humans try to understand and express themselves better. So human beings in time change the way they perceive themselves. Nakonec v každém věku historie se lidstvo snažilo lépe sebe chápat a lépe se vyjadřovat. A proto lidské bytosti v čase mění způsob, jímž sami sebe vnímají. So the Pope is saying here that church teaching can change, and indeed he said the church teaching has changed over time. Jinými slovy, papež tady říká, že učení církve se smí, může změnit. A dokonce říká, že se už v minulosti měnilo. He says, human beings in time change the way they perceive themselves. This is certainly true about people and their orientation, their sexual orientation and their gender identity. Říká, lidské bytosti v čase mění způsob, jímž sami sebe vnímají, jímž sami na sebe nazírají.
Toto zcela rozhodně platí o lidech a jejich sexuální orientaci a pohlavní identitě. People have begun to share their experiences, to talk about themselves, tell their stories, and science has taken an account of these experiences. And so now we have new understandings about sexuality, new understandings about gender that were not known hundreds of years ago. Protože lidé si začali vyměňovat své zkušenosti, své příběhy a věda začala brát v úvahu ty zkušenosti. Výsledkem je to, že dnes máme lepší chápání, co to je sexualita, co to je pohlaví. Chápání, které před stovkami let nebylo lidstvu známo. So these new understandings we have about sexuality and gender, they'll produce cultural changes and that's bound to affect our theology. It has to affect our theology. A tak toto nové poznání týkající se sexuality a určení pohlaví vede k kulturním změnám a je nezbytné, aby ty měly návaznost na naši teologii. So I want to repeat Pope Francis's own words. He says, the church must better understand how human beings understand themselves today in order to develop and deepen the church's teaching. Budu opakovat další slova, která papež František řekl doslova. Církev musí lépe chápat, jak lidé dnes vnímají, chápou sami sebe, má-li rozvíjet a prohlubovat učení církve. So Pope Francis is open to changing teaching. But then we ask the question, how is this going to come about? Takže vidíte, že papež František je otevřen ke změnám v učení církve, ale musíme se zeptat dál, jakými způsoby se ty změny mohou uskutečnit, jak mohou nastat. This is what Pope Francis says. I'm quoting his words. I believe that we always need time to lay the foundations for real effective change. The first reform must be the attitude. A František dále řekl, jsem přesvědčen o tom, že vždy potřebujeme čas, abychom položili základy k reálné účinné změně. A také řekl, první reformou musí být reforma postoje. Well, this might not be the answer we wanted, you know. I mean, it's not an answer in so many weeks or months or years. It's very vague. But it's an answer that says we all have to work to make this change happen. Víte, možná to není odpověď, kterou bychom si teď přáli. Neřekl nám, kdy se uskuteční změna, zda je to záležitost v řádu měsíců, let nebo století. Je to odpověď, která nám říká následující, že musíme všichni pracovat na tom, aby se ta změna uskutečnila. And he said that this work must start by trying to change people's attitudes. So I appeal to all of the teachers here. How many are teachers? Kolik je tady učitelů? You have a special responsibility to change people's attitudes. A také řekl, ta práce musí začít snahou o změnu lidských postojů. A vy, kteří jste tu jako učitelé, na vás leží speciální odpovědnost právě v tom, že se musíte snažit, aby lidé měnili své postoje. How many are lesbian, gay, bisexual, transgender or have friends or family members who are LGBT? Kolik z vás je tady členů komunity LGBT, kolik je rodinných příslušníků a přátel této komunity? You have a special responsibility to tell your story
the story of yourself and your family members and what this sexuality means to you. I vy máte speciální úkol, zvláštní odpovědnost na vás leží, a sice musíte seznámit svět se svým příběhem, s tím, co pro vás právě vaše konkrétní sexualita znamená. Sometimes we get tired and we want instant success, but I want to quote for you more words of Francis and try to remember these. And this is from his apostolic exhortation, The Joy of the Gospel. He says, we should not grow impatient with the weeds. Někdy se nás možná zmocní únava, chtěli bychom docílit úspěchu okamžitě, ale to není možné a na povzbuzení uvedu další slova papeže Františka. Je to v jeho apoštolském napomenutí, které se jmenuje Radost Evangelia, kdy František říká, neměli bychom dopustit, aby se nás zmocnila netrpělivost nad bílým. So our tiredness could be a weed. The archbishop could be a weed. You know, my bishops in the United States, most of them are weeds. But we should not grow tired or impatient with those weeds. Kdy tím bílým se míní právě ta únava, otupělost, třeba váš arcibiskup, nebo v podstatě všichni moji biskupové, to je to bílý. So Francis says, do not grow impatient with the weeds, but celebrate at every small victory. So we celebrate pride this week. A to bílý by tedy nemělo mít takovou sílu, aby v nás vyvolalo netrpělivost, plevel bílý. Já myslím, že bílý je hezčí, že je to básničtější. Já jsem o tom přemýšlela, plevel zná každý, ale bílý, to jsem vás chtěla jsem to oživit. Neměli bychom tedy dovolit netrpělivosti, aby se nás zmocnila nad každým plevelem, ale měli bychom oslavit každé malé vítězství. In my country, most Catholics now understand that LGBT people are a natural part of God's plan. This is what God wants. God ordained that there are lots of flowers in the garden and there's lots of diversity in sexuality. V mé zemi nyní je to už tak, že většina katolíků chápe, že lesbičky a gejové jsou přirozenou součástí Božího plánu. Tak, jak Bůh vytvořil mnoho květin, mnoho rostlin, tak také vytvořil různé formy sexuality. Now there's, in my country, there's more acceptance of lesbian and gay people than transgender and queer people because there's less understanding. We need to hear more people's stories. Think of yourself. How do you change attitudes by listening to people, listening to their stories and sharing your stories with others? Na druhé straně v mé zemi je stále ještě menší chápání lidí z té odnože transsexuální a queer, protože prostě je o tom méně známo, je známo méně příběhů těch lidí, proto se tomu lidé ještě trošičku víc brání. Jen si vzpomeňte, jak vy sami jste měnili, nebo jak měníte své postoje, vždycky tím, že se k vám dostane nějaký konkrétní příběh, někoho příběh, a to vás přiměje k zamyšlení, případně ke změně postoje. So, it takes a long time to change people's attitudes. And in the United States, as I said, most Catholics have changed their attitudes on lesbian and gay people. But think of the rest of the world. It will take a long time to change attitudes across the Catholics across the globe. A každá změna postojů vyžaduje čas, takže dneska mohu říci asi tolik, že vůči
lesbičkám a gejům je u katolíků amerických už poměrně vstřícnější postoj, ale ve zbytku světa to zdaleka neplatí. A teď si vezměte ještě další minority. Zkrátka bude to trvat ještě dlouho, než se postoje po celé této planetě změní. And only when the attitudes change across the globe in the Catholic community can the leaders of our church change the teaching to represent what the people believe. A teprve až se postoje změní na celé zeměkouli v rámci katolické komunity, tak bude možné, aby naši představitelé dopustili změnu v učení církve, tak aby pak to učení odráželo skutečná přesvědčení a realitu příslušníků katolické církve. So we can't expect the bishops who will be gathered in Rome in October for the Synod on the Family to suddenly come out and change the teaching about sexual ethics and same-sex activity. That's not going to happen. Change comes in teaching comes about slowly after a change in attitude. Proto nemůžeme očekávat, že na svém říjnovém setkání říjnový synod je věnován rodině, američtí biskupové okamžitě sáhnou k nějakým změnám v doktríně katolické církve. Rozhodně ne. Změna v učení může přijít teprve poté, co se zakoření změněné postoje ve společnosti. So I don't expect Pope Francis to come out and change the church's teaching on sexual ethics. In fact, I don't think he thinks that's a long way in the future. But listen to what his words are. A tak já osobně neočekávám, že právě tento papež, papež František, změní učení církve o sexuální etice. Je to člověk, který přemýšlí hodně dopředu a ono to ten dlouhodobý vývoj bude potřebovat. Nicméně poslechněte si ještě další jeho slova. He's not concerned about church teaching. He says, the church's pastoral ministry cannot be obsessed with the transmission of a disjointed multitude of doctrines to be imposed insistently. Ono, papeže Františka, tolik ani učení církve přímo nezajímá tak, že by se věnoval jenom tomu. Říká totiž následující. Pastorační služba církve se nemůže záhleděně až obsedantně zabývat pouze předáváním množství odpojených doktrín a na těch konzistentně trvat. He says, don't be concerned about the doctrine. He said, we need to focus on the essentials. The essentials are the heart of the gospel that shines forth in the saving love of God. That's what he's concerned about. Jinými slovy říká, nezabývejte se jenom poučkami, doktrínami. A další část toho citátu zní, musíme se zaměřit na to, co je podstatné. A další úryvek z jeho citátu je, tím podstatným je srdce evangelia, které prozáří všechno ostatní spásnou Boží láskou. So he says, don't be obsessed with the doctrine. Be obsessed about the gospel, about showing love and mercy and compassion, justice and humility. This is what we should be obsessed about. Jinými slovy říká, nezabývejte se neustále zahleděně věroukou. Zabývejte se evangeliem jako takovým. Zabývejte se tím, aby z vás zářila láska, soucítění, slitování, spravedlnost a pokora. So, if we, you and I, if all of us can be concerned about
if we can change our concern instead of being concerned about church teaching, change our attitude so that we are concerned about living the gospel, then the teaching will take care of itself. It will change. A tak bych řekla, že pokud se nám podaří, a nám, myslím vás, stejně jako sebe, pokud se nám podaří změnit svůj postoj, kdy, dejme tomu, dosud jsme se zabývali učením církve, a nyní to změníme za takové silné zaujetí proto, abychom žili podle Evangelia, pak to učení se postará samo o sebe. Well, I think I have talked long enough, probably twice as long as I should. Myslím, že už jsem mluvila dost. Dokonce bych matematicky řekla, že dvakrát tak dlouho, co jsem měla mluvit. So I would like for you to talk to me questions, answers, comments, anything. A proto je nejvyšší čas, abych poskytla možnost vám k otázkám, komentářům, čemukoliv. Já tady poprosím Štěpána a Matěje, kteří budou chodit tady s mikrofony a poskytnou je těm, kdo budou chtít položit otázku. Pak samozřejmě jsou tady ty papírky, kdyby chtěl někdo otázku napsat, tak to je další možnost. Tamhle se hlásí. Tak tamhle je první dotaz. Jenom mám dělat pauzy, abyste mohla překládat? Nebo já špatně mám pauzy dělat, abyste překládala? Nemusíte, já to budu říkat simultánně. Takže bez pauz. It's for you. I will translate. Okay. Dobrý den. Jmenuji se Martin Blecha a jsem praktikující katolík. A rád bych svoje slova adresoval těm z vás, kteří zde sedíte, kteří právě u sebe vnímáte nebo cítíte homosexuální sklony. Chtěl bych mluvit o tom, co skutečně katolická církev nabízí právě vám, protože to, co skutečně katolická církev nabízí lidem s homosexuálními sklony, to tady od sestry Janin vůbec nezaznělo. Určitě sami dobře víte, buď z doslechu od svých přátel, nebo z vlastní zkušenosti, že když budete sexuálně žít aktivně se svým partnerem, tak, že budete ve spirále zoufalství, smutku a beznaděje. A právě chtěl bych adresovat vám ta slova o tom, že ta homosexualita má určité duchovní a psychologické kořeny. Já se omlouvám, bych vás poprosil, jestli máte tady nějakou otázku pro sestru ženy, jestli můžete tu otázku položit, protože tady nejsme úplně na katechetickém semináři. Když se směřujete tady k dotazu, tak ho prosím položte. Děkuji. Tak jenom, abych to zestručnil. V České republice je v současné době 5 lidí, jsou to 2 kněží, 2 řeholnice a 1 laik. Už bych na to možná odpověděla. Ano, můžete. Yeah, okay. If one follows the traditional teaching of the church, which by the way, most Catholic moral theologians disagree with, but if one follows it, it is highly possible and probable that it is not healthy for your spiritual life. Because the way the traditional teaching has been presented, it has been presented in a way that this is unnatural. To feel attraction to a member of one's own gender.
Pokud se budete držet tradičního učení církve tady v této záležitosti, tak je možné, dokonce je pravděpodobné, že to nebude pro váš duchovní život příliš zdravé. Protože tradiční učení této otázky, tak jak je prezentováno, považuje takovéto chování za nepřirozené. But we now know since the end of the 19th century with the rise of psychology and the social sciences that a large percentage, 10% probably more, of the population, this attraction to someone of the same gender is very natural. It's a natural part of who you are. My však již víme, a víme to již poměrně dlouho, od konce 19. století s rozvojem psychologie, s rozvojem sociologie, víme, že ten podíl populace, která cítí sexuální přitažlivost k osobám stejného pohlaví, a není to malá část populace, že je to přirozený jev. So, most Catholic moral theologians, as I said, disagree with that the traditional stance of negativity toward same-sex behavior, but most Catholic moral theologians realize or teach that in a loving relationship, a committed relationship with someone, that it is not only permissible, it is good, it is healthy to express that love to your partner. A nebudu-li tedy mluvit se zastánci té tradiční morálky, s nimiž jsem ostatně ve sporu dlouhodobě, pokud vám nebudu předávat to, co tvrdí oni, tak současná církev víceméně zastává ten názor, že vztah naplněný láskou je povolen, je dobrý a je zdravý. Now, one of the leading moral theologians in the United States, he recently died, but he said, he would say that there are many theologies, meaning there are many ways that theologians express themselves, use different theological language. He said the problem is that the Vatican only thinks there is one kind of theology. Jeden z předních znalců církevní morálky, mimochodem nedávno zemřel, prohlásil v posledních letech svého života, že existují různé teologie, existuje víc teologií, které používají různé výrazové prostředky. Problém je v tom, že Vatikán uznává pouze jedinou teologii. Now, from my experience in the United States, the parishes that have LGBT ministries, the 200 parishes, and some dioceses that have ministries, have all, either officially or unofficially, adopted a theology that respects partners, partner relationships. Ze své zkušenosti ze Spojených států mohu říci, že ty farnosti a ty diecéze, které poskytují duchovní službu komunitě LGBT, ať už oficiálně či nikoli, tak jejich teologie zastává názor, že partnerství je v pořádku. But this is the tension that LGBT people and their loved ones, their families and friends live with. The tension is to make a conscience decision that you, of what is in one's heart and that is also respected by the bulk of Catholic theologians, but differs from the official teaching. That is a tension that LGBT people in the United States live with. Napětí vzniká na jiné úrovni, a sice, že přinejmenším tedy v USA vlastně na jedné straně jsou přímo příslušníci komunity LGBT, vedle nich jsou jejich rodinní příslušníci a přátelé, a
oni se dostávají do tlaku v tom smyslu, že by si přáli, aby jejich vědomé rozhodnutí, které učinili ve svém srdci a navenek, bylo přijato teologií církve. The Pope mentioned, Francis mentioned a couple changes in church teaching about slavery and about capital punishment. But before that changed officially, there were people who disagreed with the official approach of slavery, but they had to live with that tension. A je to napětí, s nímž ti lidé musí ještě nějakou dobu žít, protože když si vzpomenete na slova papeže Františka, když vzpomínal otroctví a jeho zánik, když vzpomínal zrušení trestu smrti v některých zemích, tak jistě než k těm dvěma změnám došlo, tak ve společnosti bylo mnoho lidí, kteří se stávající praxí nesouhlasili. Bylo v nich tedy napětí z té stávající praxe, ale museli s tím napětím ještě žít poměrně dlouho, než k té skutečné změně došlo. It is wrong to follow church teaching if it goes against your conscience. Je chybou řídit se učením církve, pokud je v rozporu s vaším svědomím. We must always do as our conscience, what is in our heart, tells us what is right to do, even if it displeases your parents, it displeases your parish priest, if you feel ostracized, you must follow your conscience. Vždycky se musíme řídit tím, co nám říká naše svědomí a naše srdce, že je správné. I přesto, že to může být v rozporu s tím, co se líbí našim rodičům, v rozporu s tím, co se líbí knězi mé farnosti, i v případě, že se budeme cítit ostrakizováni. Many of you here are teachers, those who teach theology, know that St. Thomas Aquinas said, even if you get excommunicated, you are bound to follow your conscience. A ti učitelé církevní morálky, ty dobře znají výrok Tomáše Akvinského, který zní, musíš se řídit svým svědomím i za cenu, že tě vyobcují z církve. I think of the church's teaching as the wisdom of the community. I like to use that kind of language. Já si občas představuji, že učení církve je vlastně vyjádřením nějaké obecné moudrosti dané společnosti v dané době. So the leaders of our church give to us the wisdom that has come down to us through the ages. Představitelé naší církve nám předávají moudrost, která se vytvářela před staletími a po staletí se předávala. But how does that wisdom change or get expressed in different ages when people begin to speak out from their heart? Ale vyjadřování té moudrosti se muselo a musí nutně měnit v souvislosti s tím, jak lidé začínají mluvit ze svého srdce, v souladu se srdcem. So people who disagree with an established teaching, hopefully they would have the courage to say that, and then in time God's Spirit will let it be known to the community if that dissent was a healthy dissent or something that should not be. A tak ti jedinci, kteří nesouhlasí s tím posvěceným, s tím zavedeným establishmentem na poli učení církve, musíme doufat, že budou mít dostatečnou odvahu na to, aby promluvili o svých názorech. A pak je Boží duch povede takovým směrem, aby pokud jejich nesouhlas se zavedeným učením církve je prospěšný, pak se jejich nesouhlasné názory postupně stanou tou moudrostí komunity, o níž jsem mluvila. Pokud ne, odpadnou.
So we all have a responsibility to follow our conscience, and then if we have the courage to share that with other people. Od nás se žádá jediné, abychom měli upřímnost a jednali ze srdce, v souladu se svým srdcem a svědomím, a za druhé odvahu, abychom o tom promluvili navenek a sdíleli tento svůj postoj s ostatními. Tak tamhle byl dotaz a potom máme tady už několik psaných. Už to je, ale nesvítí nic červeného. Já nemám dotaz, ale spíš odpovědět pánovi tam. Já jsem katolický kněz z plzeňské diecéze a věnuji se LGBT minoritě. Principiálně, pochopitelně, mnohé věci nelze vyjádřit, ale jednotlivě ve spovědnici se dají mnohé věci řešit. A uvedl bych tě z omylu. Když dva lidi se mají rádi a jsou násilně od sebe roztrženi, tak to přináší daleko těžší utrpení. Momentálně pečuju o dva lidi, kteří jsou na antidepresivách, protože necitelně roztrhli jejich vztah a myslím, že to nebylo v pořádku. Pokud chceš na mě kontakt, logos.cr.cz, tam je na mě plná adresa. Děkuji. Tak já bych teď přečetl s dovolením několik těch dotazů, které už se nám sem dostaly na papírcích. Nejdřív přečtu tady otázku, která je psána anglicky. Je to lehká jazyková diskriminace, tak. I believe that change within the church can start with the education of young priests. Is there any way to change what they are being taught in seminars, or is this only up to themselves for now? Dovolte, to přeložím. První otázka je v angličtině. Myslím si, že změna může začít pouze tehdy, změnili se něco ve výuce mladých kněží. Existuje nějaká možnost, jak ovlivnit osnovy v seminářích, anebo je to, aby se vzdělávali, správně vzdělávali, jen jejich záležitostí? Education can be dangerous. Vzdělání v sobě nese nebezpečí. In the United States, actually it was during the time of Pope Pius XII, asked the sisters, the religious, the nuns in the United States to update, and we got more education, so that now we have more degrees than the bishops. Vzdělání může být nebezpečné. Za doby pontifikátu Pia XII. Ve Spojených státech přišla iniciativa, že my řádové sestry musíme mít aktualizované osnovy a v současné době tedy na úrovni vzdělání můžeme dosáhnout tolika akademických stupňů, že se vám o nich ani nezdá. Více než biskupové. So most US nuns are very pro-positive LGBT. Most priests are not. A proto možná je většina řeholnic v USA nyní velice pro komunitu LGBT, většina kněží není na jejich straně. In seminary, of course, that is education, but the education that the seminarians get depend on who, what seminary they go to, who are the theology teachers. Seminaries have reputations of being progressive or more conservative.
Výuka, kterou mladí kněží dostávají v kněžských seminářích, samozřejmě závisí na konkrétním semináři vždy. To znamená, jaké tam má teologické učitele, jaké jsou osnovy. Také jsou semináře, které jsou známy jako progresivní a naopak jiné, které jsou známy jako konzervativní. Priests also should, although many do not have ongoing education, but many of them don't take the time to take courses after seminary. Po absolvování semináře by měli kněží absolvovat další prohlubující vzdělání, víceméně celoživotně, ale ne všichni to dělají. I think a lot of education for priests can come if they are in a parish and they listen to their people. The people of the parish can educate them. To je tedy ta formální stránka toho, jak se kněz vzdělává, ale já si osobně myslím, že neméně důležitá je ta stránka neformální, a sice co se knězi dostává jako vzdělání ze strany jeho věřících. Another form of education is the world, what is the world events, what is happening, the discussion of LGBT in society. So education can come through many ways, but the questioner was asking about particularly, I guess, seminary education. There is great need for more in-depth well, it's the type of education. Další formou toho, jak se kněz rozšiřuje vzdělání, jsou samozřejmě aktuální světové události, co se děje ve světě, diskuse třeba s konkrétními lidmi z komunity LGBT, ale myslím, že ta otázka byla směrována spíše na výuku vzdělávání na úrovni seminářů, a to jsem už víceméně řekla, je to od semináře k semináři, jaká ta kvalita je. So the type of seminary education really depends on the bishop of the diocese or dioceses. In the United States, for the last several decades, our seminaries, the ones that were progressive, have kind of changed, and most of the seminaries are very traditional in their teachings. A tak obecně se dá říci, že výsledná podoba toho vzdělání na úrovni semináře závisí na konkrétním biskupovi, který v té diecézi všechno řídí. A jsou u nás semináře, které fungují řadu desetiletí a třeba před mnoha lety mívaly pověst pokrokových seminářů, dneska už tomu tak není, dnes se zařadili na úroveň velice tradičních institucí. So this just says how important leadership is, what direction the education will take. Čili jaké bude vzdělání, to záleží na směru, který je mu dán, a ten směr je dán vždycky těmi hlavními představiteli příslušné církevní komunity. Tak tamhle byla otázka, jestli můžu poprosit o mikrofon. Jo, tak je to slyšet, jo. Já jsem si ukořistila mikrofon, tak dobrý den, já se jmenuji Anna Marklová. A já bych se chtěla vrátit k tomu, co jste říkala, že církev má následovat až mínění společnosti, protože se mně to zdá trochu jako při politické straně, když ty politici prostě populisticky jdou po tom, co chtějí voliči, v tomto případě katolíci. Nemělo by to být naopak, aby katolíci, zástupci katolické církve právě ukázali tu cestu a tam vlastně byl impuls k té změně. Děkuju. Tady možná ještě ty chceš navázat přímo na to? And one more question. Oh. Okay. Je to? Jo. Děkuji, já jsem Jaroslav Lorman z Katolické teologické fakulty. Já jsem rád za tuhletu diskuzi, jsem rád, že je možný konfrontovat nejrůznější názory. Vy přijíždíte
s velmi jasným poselstvím a s velkou zkušeností. Před chvilkou jste řekla, že následovat církevní nauku může být a pravděpodobně je nezdravé pro duchovní život. To jsou samozřejmě slova, která se mě jako morálního teologa dotkla. A já bych se ale u nich rád zastavil, protože je mi jasný, že neříkáte jen tak, z plezíru, že nejde o prvoplánovou provokaci. A proto bych se chtěl zeptat, nebo poprosit, zda byste tuto tezi víc rozvedla. Zda byste mohla uvést určité zkušenosti, možná příběhy, svoje argumenty, které máte pro tuto, myslím si, velmi závažnou tezi. Děkuju. Two points. First, the question of polity or church government. Democracies. Možná dva body týkající se chudoby a vedení církve. Democracies, of course, make mistakes. But if we look at the early church and the leaders of the apostles and the first, second century church, things were discussed, matters were discussed, and then the leaders, the bishops, articulated the faith of the people. Now, that faith changes. What people believe changes over time. But I believe that we need or should have a community, the leaders of the community should represent or articulate the faith of those people in the community. Now, that can change over time. But that's, I mean, I just believe in a more democratic church. Já věřím v demokracii v církvi. Když si vezmete historicky ranou církev, kdy apoštolové, kdy přední vůdčí osobnosti církve v prvním, druhém století našeho letopočtu působili, církev tehdy jednala tak, že vlastně oni probírali s lidmi různé záležitosti veřejného života a víry a pak artikulovali, formulovali víru tak, jak ji lidé v sobě měli. A tato víra, jimi formulována, se v průběhu následných časů měnila. Já jsem přesvědčená o tom, že bychom měli mít komunitu věřících s takovými představiteli v čele, kteří fakticky reprezentují, v co ta komunita lidí věří. Já jsem prostě více zastáncem demokratické církve než jiné. In regard to the church's present, the official teaching, not the theological opinions of the most of the Catholic theologians, but the official Vatican position about homosexual activity. That the official position that the orientation is objectively disordered and the activity is immoral. Why I think that is not healthy for an individual who happens to be lesbian or gay is because I have seen from experience people who try to live that teaching and it has caused great anxiety. They fear friendships or they fear what happens when they feel sexually attracted to someone. It just produces some psychological blocks, I guess, in a person that they're not relaxed. They're not saying to themselves, "I am a good person," but they're constantly feel tension because they don't want to express what they feel inside. A pokud je o tu větu, že to není zdravé,
Samozřejmě, když pominu různé teologické názory, jak jsem o tom mluvila, že různí teologové zastávají třeba různé pozice, když si vemu pouze oficiální pozici Vatikánu týkající se homosexuální aktivity, tak oficiální pozice Vatikánu je taková, že homosexuální aktivita je objektivně nezřízená a subjektivně amorální. A když jsem tedy uvedla, že tato oficiální pozice je vlastně něco, co lidem s jinou sexuální orientací působí nezdravé problémy, mluvila jsem skutečně z vlastní praxe. Viděla jsem lidi, kteří se upřímně snažili žít podle oficiálního stanoviska Vatikánu a pozorovala jsem na nich obrovskou úzkostnost. Jsou to lidé, kteří mají v sobě neustále napětí, bojí se přátelství, bojí se toho, co se stane, dají-li najevo přitažlivost ke stejnému pohlaví. Zkrátka v těch lidech vznikají psychologické bloky, které není možné nazvat zdravými. Nejsou ti lidé v pohodě, nejsou uvolnění a vlastně nejsou schopni si říct, jsem dobrým člověkem. Právě pro tu trvalou tenzi, která v nich je a která jim znemožňuje, aby vyjadřovali svobodně své pocity. So if someone is constantly in their minds saying, I must follow the teaching of the church about no sexual activity towards someone that I love and care for and cherish and want to spend my life with, then they don't put themselves in that situation. They're lonely. They don't want to be in a close relationship with someone because they're afraid of that they would express that love, and they don't want to violate the church's teaching, so that sort of condemns them to a loneliness. A člověk, který trvale si připomíná, je nutné, abych se řídil učením církve, to znamená, vyhýbá se jakékoliv aktivitě s člověkem, kterého miluje, kterého si váží a s ním chce strávit celý život. Ti lidé prostě končí jako velmi osamělé bytosti, které se bojí navázat jakýkoliv úzký vztah, protože je v nich neustálý strach, že vyjdou najevo jejich pocity a jsou vlastně odsouzeni k takové trvalé samotě. So the lesbian and gay people that I know and I've worked with and met for over 40 years recognize this, and the parents that I speak with want their children, their lesbian and gay children, to be happy and to have someone that they can love and cherish just as their heterosexual children do. And our theologians now recognize that this kind of loneliness is not healthy for an individual. So the only people that haven't recognized this would be the Vatican theology, which in time, I believe, will change. But first, we have to start with people's attitudes. That's where we have to start. A tak ty lesbické a homosexuální osoby, které jsem poznala, setkala jsem se s nimi a pracovala jsem s nimi za více než 40 let své práce. Ti si těchto skutečností jsou vědomi. Také rodiče takovýchto dětí si přejí, aby její děti byly šťastné, aby měli někoho, koho mohou milovat a vážit si ho úplně stejně jako jiné jejich děti, které jsou heterosexuální. Samota určitě není pro jednotlivce zdravým stavem. A tak já věřím, že ta oficiální teologie z Vatikánu se časem změní, ale nebude to hned, nejprve je třeba změnit postoje.
Tak já přečtu teďko jednu otázku psanou a potom předám slovo tam dozadu. Teďko, tady otázka, jaká je reakce vašich představených na vaši práci a proč? A připojený je komentář, děkuji vám za vaši práci. I have been in this pastoral work since 1971. When I was a graduate student at the university and met a gay man, and we became friends and his other friends, and my superiors, the women superiors, after I taught for a while with the degree that I had, assigned me for over 20 years to this ministry. Já tuhle pastorační práci dělám více než 40 let, konkrétně od roku 1971. Začala jsem po absolutoriu vysoké školy, kdy jsem se setkala s jedním gay mužem, který se stal mým přítelem a k té práci mě přivedl. Moji nadřízení, konkrétně moje nadřízené, s nimiž jsem o té práci hodně mluvila, tak mi tento druh pastorační práce dali za úkol na dobu více než 20 let. Not everyone was as happy that I was doing this as my women superiors. Nicméně ne každý byl z mé práce tak nadšený jako moje nadřízené, ženy nadřízené. One person in particular who objected was the bishop where I lived. Konkrétně jeden muž byl to biskup v oblasti, kde jsem žila. So he complained to the Vatican and the Vatican listened to him and not the women. That's putting it simply. He complained to the Vatican, and the Vatican decided that I and the priest that I was working with should no longer be in this ministry. Právě tenhle muž si postěžoval do Vatikánu a Vatikán se svým známým postojem vůči ženám rozhodl, že já a kněz, s nímž jsem spolupracovala, už tu práci nadále, tuto duchovní službu nadále dělat nebudeme. My women superiors who supported me and thought this was important were afraid of the Vatican and they asked me to leave this ministry. Moje nadřízené z řad žen, které mě podporovali a považovali tu mou práci za důležitou, měli ale zároveň strach z Vatikánu, takže mě požádali, abych se té práce vzdala. I prayed very hard, made many retreats about what to do, and I made a conscience decision. A tak jsem se velice usilovně modlila v ústraní a pak na základě těch intenzivních modliteb jsem učinila závažné rozhodnutí. And I want to tell you about one of these retreats because I want to share it with you. On one retreat, I was walking around the convent grounds in the Carmelite monastery, and I looked down at my shoes. I had on Birkenstocks. Anybody know Birkenstocks shoes? No, you don't know. Sandals. I had sandals on. Well, no, I didn't. I had sneakers on. And I could walk with sneakers on the cobbled stones. And I thought, what would happen if I had Birkenstocks, if I had sandals on that were floppy, or I had high-heeled shoes, I could stumble. And I thought, I need the right kind of shoes to walk, to jog. A budu vám vyprávět o jednom takovém prozření. Byla jsem v ústraní na modlitbách a
Chodila jsem na pozemcích karmelického kláštera a protože jsem zrovna běhala, tak jsem na sobě měla sportovní boty. A teď, jak jsem tak šla po té nerovné kamenité cestě, tak mě najednou při pohledu na ty boty napadlo, tyhle boty jsou na tu cestu vhodné. Co kdybych měla teď zrovna na nohou to, co nosím běžně, což jsou sandály, ty jsou s podrážkou nerovnou, takže by mě před těmi nerovnými kameny nechránila, anebo co kdybych měla vysoké podpatky na botech, to bych zase mohla si tu nohu zvrknout. A najednou jsem si uvědomila, člověk potřebuje ty správné boty. So I said, I have to find the right shoes in this circumstance. What are my God shoes? What shoes does God want me to wear right now? Nazvala jsem je božími botami pro určitou chvíli. Vlastně mě napadlo, jaké boty mám tady pro ty okolnosti, pro tu situaci, v které jsem se ocitla, mít. V jakých botách mě Bůh chce vidět? And I thought of my sandals that I wear mostly every day. And I thought my ministry for lesbian, gay, bisexual, transgendered people are like my sandals. It's something I do every day and it is good. It has helped LGBT people. And then I thought of the high-heeled shoes and I thought of the Vatican. They're high, you know. And they were asking me to stop this ministry. And I thought they're asking me to stop. And the process they went through was very unjust, and I'm not going to go through that. So do I wear the high-heeled shoes or the sandals? What are my God shoes in this situation? And I made a conscience decision that my God shoes were my everyday shoes to continue to be an advocate, to continue to be a voice for those who have little or no voice in our church. A tak jsem v té metafoře šla dál, že jsem si vlastně říkala, ty sandály jsou boty, které nosím prakticky každý den, když nejdu zrovna běhat. Sandály jsou to, co ke mně patří, to, co naplňuje každý den mého života. Stejně jako práce pro komunitu LGBT, to je něco, co dělám přirozeně, co dělám každý den a ta práce přinesla už hodně dobrého. A pak jsem si představila ty boty na vysokém podpatku a přirozeně se mi vytanuli na mysli moji nadřízení, oni jsou také vysoko, že? A aniž bych zacházela do detailů ohledně procesu, který se odehrával kolem mého vyřazení a který byl velmi nespravedlivý vůči mě, tak jsem si uvědomila, že boty s vysokým podpatkem nejsou botami, které Bůh pro mě zamýšlel. A na tom místě jsem tehdy učinila vědomé rozhodnutí. A sice, že boty, které mi Bůh přisoudil, jsou ty ploché, ty sandály. Jinými slovy, práce pro LGBT komunitu. Pochopila jsem v tu chvíli, že mám být i nadále jejich zastáncem, přímluvcem, mám být hlasem pro ty, kteří v naší katolické komunitě mají velmi často velmi malý prostor. So we all have to find our God shoes. We all have to make those conscience decisions. Now, the school sisters of Notre Dame, I was a school sister of Notre Dame, that had assigned me to this ministry, and they were very anguished because if I continued, they said I would be dismissed. So I transferred to another community. I'm now a sister of Loretto. Now people have asked, well, hasn't the Vatican gone to the sisters of Loretto and told them that I shouldn't be in this ministry? And yes, they have.
9 letters, the Sisters of Loretto. I've been in Sister of Loretto for 15 years. We have received 9 letters from the Vatican saying that I should stop this ministry. No letters during the Pope Francis's time. And the Sisters of Loretto just respond that this is the work of justice that our community believes in. A tak bych tu vzpomínku na to své zásadní rozhodnutí ukončila tím, že každý z nás by si měl najít boty, které Bůh pro něj zamýšlel, a ty mu dají sílu dělat vědomá rozhodnutí. Jinak ještě z mé minulosti, já jsem v tomto těžkém okamžiku se ocitla, co by příslušnice kongregace School Sisters of Notre Dame. Byly to oni, tyto řeholnice, které mi nejdřív dali ten úkol pracovat s minoritou LGBT a pak projevili málo odvahy a propustili mě z ní. A já jsem tedy už vnitřně rozhodnutá, že budu v práci pokračovat, přešla k jinému řádu, jsou to Sisters of Loretto, s nimiž jsem 15 let, a můžete se mě zeptat, zda Vatikán nepřestal s těmi snahami mě z té práce vytlačit, či zapřestal. Tak nepřestal. Za tu dobu 15 let tento církevní řád dostal 9 dopisů, v nichž Vatikán důrazně požadoval, abych byla pastorační služby s LGBT komunitou zproštěna. Ale mé spolusestry odpověděli vždy v tom smyslu, že je to práce užitečná, a tedy jsem v ní stále. So, I just want to say, so I do this with the approval of the Sisters of Loretto, and I'm on friendly terms with my present bishop. A takovéto akce, jako je tato, dělám se souhlasem svých spolusester z příslušného řádu a se souhlasem svého biskupa. Ještě jsem předtím zapomněla, že od doby, kdy je František na pontifikátu, tak žádný takový dopis nepřišel. And the Pope answered my letter. A papež František odpověděl na můj dopis přímo osobně. Tak nás už trošku tlačí čas, takže já se omlouvám, už nebude prostor pro moc dotazů, ale tamhle dlouho pan čeká na slovo, tak prosím o tu otázku. Halo? Dobrý den, já se jmenuji Michal Ulver, jsem praktikující karaický žid. Kdo neví, co je karaický judaismus, tak možná potom někdy bych to klidně vysvětlil. Teď tady asi není prostor. No, a já jsem nedávno šel v Praze, v centru, kde je vlastně ten ostrov, kde jsou koncerty LGBT. A stál tam takový člověk a měl tam transparent, nebudeš obcovat s ženou jako s mužem. A já jsem se snažil s ním o tom komunikovat a on říkal, že k tomu má absolutně argumenty a chtěl mě přesvědčovat. A tak jsem si vzpomněl na to, že třeba i v judaismu existuje plno lidí, kteří by se nedotkli něčeho, co není košer. Ale dost je taky takových lidí, kteří to sice dělají, ale třeba sami mají kasína, herny, a nebo dokonce jsem viděl i mafiána, který prostě praktikuje judaismus. A já bych se chtěl zeptat, chtěl bych se ptat našeho předřečníka, který je tak trošku konzervativní, tamhle se ptal dosti ostře. Chtěl bych se ptat, jestli ta podstata toho je skutečně hledat nějaké příčiny toho, jak se lidé chovají, když vlastně, jak tady říkal i pan kněz LGBT komunity, že dva lidé se spolu spojí a ty duše už spolu musí zůstat, nemůžeme je násilně oddělovat. Jestli ta podstata jako není, aby jsme se všichni spojili, všechny síly, které jsou dosažitelné, aby lidé spíše dodržovali desatero, protože ty ostatní další zákony nejsou zas až tak úplně důležité, když se nedodržuje to hlavní, to zásadní, těch 10 zákonů. A na tom základě potom možná jednou zjistíme, že všichni ty lidé, kteří spolu žijí
ať jsou to gejové, lesby nebo normální páry, že to není náš problém, že ten náš základní problém je teď to, že lidé nedodrží desatero a proto, jak vy křesťané věříte, nepřichází druhý příchod Ježíše, jak my židé věříme, nepřichází příchod Mesiáše. Takže jestli není teď ta podstata se spojit v tom, aby jsme dodržovali těch prvních 10 a pak se bavili o tom, jaký vlastně jsme a jaký vlastně chceme být. Děkuju. Já moc teda děkuju za ten komentář. A přece jenom tady bych přečetl ještě jednu otázku tady z těch, co máme napsané, a moc se omlouvám, jsou tady dvě, ke kterým už se asi prostě nedostaneme. Ta otázka zní, a jak se vaše učení o svědomí a tak dále slučuje s Písmem svatým? To je přece pramenem učení církve. Conscience and scripture. Svědomí a písmo. When I speak of conscience, when I give talks about conscience, I often go back to the Second Vatican Council and the Declaration on Religious Freedom and conscience. Když mluvím o svědomí, tak se odkazuji na druhý vatikánský kongres a jeho deklaraci o svobodě náboženského přesvědčení a svobodě svědomí. But thinking of the Gospels, I guess I would say that you know, Jesus is, when he condemned the Pharisees or Pharisaic behavior, he was condemning like externals. He said, you need to be concerned about what comes out of the heart, out of the inside. To me, that was an expression of conscience. It's like conscience is what is in your soul, what is inside of you, what you believe. So don't look, Jesus was saying, don't be concerned so much of externals, but be, which could be considered law, but be concerned about what is within. The kingdom of God is within you. Když přemýšlím o evangeliích, Ježíš, když kritizoval farizeje, tak vlastně odsuzoval něco, co je na okraji, něco, co je vně. A doporučoval, abychom se zaměřili na to, co je uvnitř, na srdce, což pro mě je, že jinými slovy nás odkazoval na obsah naší duše, jinými slovy na naše svědomí. Vlastně doporučoval, nezabývejte se tolik tím, co je vně vás, ať už to jsou farizejové nebo zákony, zabývejte se tím, co máte uvnitř. I just thank the person who wrote that question, because now I will read the scriptures more carefully with an eye to conscience. But it essentially is what is within. Děkuji té osobě, která položila právě tuto otázku, protože mě přivede k tomu, že budu nyní Písmo svaté číst ještě s větší pečlivostí a s takovým jako důrazem na pojem svědomí. Tak já tady po konzultaci teda ještě padnou ty dvě otázky, které byly napsané. A první zní, žijeme v zemi, kde jsou dva biskupové homosexuály, velké množství kněží a řeholníků. Během komunismu byla homosexualita jedním z nátlakových prostředků STB. Proč se o tom musí mlčet? To, co nevyslovím, neexistuje? Proč se nemluví o boží neomylnosti a o tom, že homosexualita není výsledkem hříchů mých ani mých rodičů? Díky. Well, I'm not sure I quite understand the question. Nejsem si jistá, jestli jsem úplně porozuměla otázce. First of all, the part about why should we be silent, I do not think we should be silent. We should, if it's an embarrassment to the institutional church,
So be it. We need to speak, but kdybych měla se vyjádřit jenom k tomu, k té myšlence, proč musíme mlčet. Já si osobně myslím, že nemáme mlčet, že nikdy nemáme mlčet. Why do we have to be silent about that? What I do not express does not exist. Why cannot we speak about God's neomylnost? That God cannot make mistakes. And wait. Why can't we speak about almost of Okay. The questioner seems to say that that homosexual relationships exist among the clergy, and why should we be silent about that? I don't think we should be silent, and because if you look in the social sphere, people use blackmail when people are quiet, when gay people were quiet. Like now in the United States, you can be in the military. Before you couldn't, because you couldn't say that you were gay. But once you're allowed to be open, there's no fear of blackmail. So things should be in the open. People should be honest. Tam je víc podnětů, ale jeden z ten podnět tedy mluví o skutečnosti, že je homosexuál rozšířená mezi duchovenstvem. A proč bychom o tom měli mlčet, nemluvit. Já si, jak už jste mě poznali, myslím, že se o takových věcech nemá mlčet, že se vlastně nikdy nemá mlčet, že máme být otevření a upřímní. Když se podíváte třeba na společenskou sféru, bývaly doby, kdy ve Spojených státech se o homosexualitě také nemohlo mluvit ve společnosti, nebylo to dovoleno, a pokud to někdo udělal, nebo pokud se o někom vědělo, že je homosexuál, býval často terčem vyděračů, vydírání. Třeba nesměli homosexuálové být členy armády, příslušníky armády. Dnes už nic takového není a vlastně i tedy vydírání takových osob přestalo. Čili zase to vede k tomu, že máme být otevření a máme být upřímní. One of the programs that New Ways Ministry sponsors is a retreat for gay priests. And another program is for lesbian nuns and their congregational leaders to interact with each other so that it's not hidden, it's not secret. But okay, go ahead. U nás třeba už právě jeden z programů, který podporuje, který zavedla organizace New Ways Ministry, je program pro homosexuální kněze a jeho pobočka program pro lesbické řeholnice. Jsou to programy, které umožňují naučit lidi komunikovat s jejich kongregací, s představiteli jejich místní církve. Zkrátka, u nás už to jsou otázky otevřené, neskrývá se to. But I think we have to be very careful when we point fingers at, let's say, a bishop, and you say two bishops are gay. Are we just going by gossip? You know, no one except the person himself or herself knows if they are lesbian or gay, and they share that with someone. So we need to be very careful that that we I don't know if false accusations, I guess.
Na druhé straně si myslím, že bychom měli opatrně nakládat s takovými situacemi, kdy v zájmu té deklarované otevřenosti ukážeme prstem na dva lidi a řekneme, tihle dva biskupové jsou gejové. Ono, víte co, nemusíte to vědět, určitě můžete se zmýlit, můžete někoho falešně obvinit a to je velmi nebezpečné. Čili myslím si, že té otevřenosti bychom měli dávat určité limity ve smyslu neobvinit někoho neprávem. We have many good gay priests and lesbian nuns, and we need to support them and help them to be more open. But they are the ones who would make the decision about coming out. Máme u nás mnoho dobrých homosexuálních kněží a dobrých lesbických řeholnic. A samozřejmě musíme podporovat v tom, že by měli být otevření. Ale na druhé straně je to čistě jejich osobní záležitost, kdy chtějí provést coming out a neměli bychom my ukazovat prstem na ně, že jsou to oni. Tak já ještě než předám slovo Jaroslavu Lormanovi, který si na sebe vzal ten úkol duchovně uzavřít trošku tady to naše setkání, to bych chtěl poděkovat jednak vám za vaši pozornost, za to, že jste přišli, ale především tady bych chtěl poděkovat sestře Janine Kramik za to, že přijala ze Spojených států a za to, že tady s námi byla a řekla nám to, co nám řekla. Sestra Janine k tomu ještě říká, že se tady chvilku ještě zdrží, kdybyste s ní někdo chtěl individuálně mluvit. I am honored by your presence. Thank you. A pro mě je to pocta, že jste přišli.